Piču, co mám. Ještě dáš co? Nepočuji dobré. Však já víš, prvé video. Co? Trošku se to polegovala. Mě? A to načítá, to milujem. Nechceš taky to načítá bohu. Sorry za málo hodí, a tady se to vždycky trošku polegovala. Ale mě to nevadí, nevím zpráva, takže nás. Tomáš, ale víš, já už mám 37 zhlédnutí, 3 lajky. Tomáš, ten dislike daj preč, ok, aby... Tady mám 3 komenty. Ty vole, to jsem. Takže 2. Tak. Tomáš, proč zás dislike? To je také dobré video. Ale co bych dal preč, ty? Komu se to pologovalo? Mně v tom videu hovoríš, tak? No, jako v té oblasti, kde jsem byl, tam se trochu lagovalo, ale co už. A ty to nebudeš hrát tu hru? Ne, nevím, vůbec nehraju, protože A to je mega dobrá, mega. A keby si kámo natáčel na YouTube túto hru, kámo, víš, aký by byl populárny? Ahoj, ja. 2 odberateľů. Co? Hej, že už mi to tvoje video, to ohodnotím. Srap. Ale to má, že pojď si na tu hru. Ale je to komplikované, ale nemůžem volat. Tak, budeš volat cez komp a hrát na mobil. Tak, na chvilku. To se mi nechce. Škoda. Takú dobrú hru, keby zhrál. Tam má z toho téma vlastně první let's play. Říkám, proč to nejde? Ale já už jsem mal stárnout, ale nemůžu. Taký dobré video, také dobré video. No, cože malo 10 minut? Či malo 4 minuty? Ale, víš, koľko je práce, keď sa to dá na ten YouTube. No, hej, ale tady se mi chce tady, jo. Ale ja idem preč už. Ja nevím, asi hrát tu hru, však víš, to je úplně mega. Nejdeš hru a ty si roztáhneš, ty si prostě už si stáhl a nevíš, co máš robiť. To je škoda. Tak už stáhni a potom povedz, aká je tá hra. Jednu šancu, to máš jednu v této hře? Však ta hra je... Jednu šancu. Počkej, jdem to nastahovat. No tak jdi, tak mi potom zavolaj, keď to budeme stáhle. Zahráme si. Možná si s tebou taky ten malý let's play, jako nováčik, Lámka hraje. Tomáš? Tomáš? Víš co, tak ať potom zavolám, tak čau.